Jak to je s tou Eliškou a Damiánem? Hele, Eliška a Damián je nový seriál na Primě, ve kterém hraje Emma Smetana, okej? Okay? Když se podíváme na ČSFD, tak je to momentálně nejnavštěvovanější seriál na webu. Na celém webu je to nejnavštěvovanější seriál Eliška a Damián, jo. Stav toho seriálu je momentálně 8%, 31. nejhorší, zamkli hodnocení. Ne, nezamkli, hodnocení jsem četl, protože nejsou všechny epizody, jasný, jsem dement. Ty epizody si nevedou nějak extra dobře, 8%, 10, 12, 9. Mě už to baví, 5 hvězdiček, ty debile. To jsou ty samý lidi, kteří dávali 5 hvězdiček Kazma filmu a říkali, že to je nejlepší film, co kdy viděli. Hraje v něm Emma Smetana, což není mně nějak oblíbená paní, slečna, nevím. Protože mně připadá, že to je takový člověk, který tak jako nějak dělá všechno, ale vlastně nic z toho nějak extra nadprůměrně asi. V DVTV mě extrémně srala, jo, tam jako tam jsem jí nedával. Vyšel s tím její kolegou, který hraje společně s tím hlavní roli, který se jmenuje Robert Urban, tak s ním vyšel rozhovor v DVTV a s Emou Smetanou teďka vyšel rozhovor u Mikýře jako Movie Talk. Ale abych vám jakoby řekl, nebo pokud vás to náhodou minulo, což si dokážu teda představit upřímně, protože to teďka bylo jako fakt všude po TikToku a viděl jsem z toho všude nějaký videa, tak se podíváme na záběry z toho, jo. Tady je TV Bizar. Tak pojď ty hajzle. Jen bych chtěl říct, že to není sestříhaný, jo? Že to je opravdu to, jak to vysílali na Primě. Jenom tak jako. Mimochodem ten seriál měl obrovský promo. A jestli jsem to dobře pochopil, tak to měl být jako seriál, který měl Emu Smetanu jako vytáhnout mezi hereckou špičku. Jo, nebo tak jako jsem to pochopil, někde jsem to takhle četl. Po Praze na to všude byly billboardy a vždycky, když jsem jel do Prahy, tak jsem všude viděl prostě plakáty, billboardy, Emma Smetana, Eliška Damián a tak, takže... Jo, jako kámo, když si z toho dělá prdeli Cookies Man, no tak ty vole, jako víš, že to je asi fakt špatný, ty vole. Zaměstnance. Yes. Jseš v pohodě? Ano, děkuju. Sleduj. Co jsi to promet, pane Bože? Jenom si latat. Pane, každej nosí něco zkýsit. Za tebou ničemu. A bude hůř. Podívej se na něj. Vždyť je cool. Cool? Cool! Na tomhle pošukovi není cool absolutně nic. Ne tak maximálně creepy. Nebo cringe. Prostě average český seriál, který se snaží být jako cool, ano. Který se snaží zapůsobit na generaci Z a přizpůsobit prostě svoje pořady mladým lidem. Prostě týpeček je cool. Cringe, creepy. Teďka babka řekne slej, Emma Smetana dropne DNS a máš hotovo. Cringe, nevím. Podívej se na něj. Nevím, vole, to je fakt neuvěřitelný prostě. Je to strašný, ona je hot, no tak ona je pěkná, ale jako ty vole, co to je prostě? Na tomhle pošukovi není cool absolutně nic. Ne, to nedělaj, ne. Ne. Fanpage Evičky Burešové se ptá, kde ten seriál najdu. No to je krásný. Podíváme se na ten rozhovor v DVTV. Role Damiana Nelitu. Šel jsem do toho naslepo, scénář předem nečetl. Kritiku si seriál nezaslouží. No.
Eliška a Damián. Seriál, jehož první díl trhal rekordy ve sledovanosti, ale poté ho na sítích roztrhali diváci i drsné kritiky. Zavděčí se český tvůrce v dnešní době divákovi? No, kámo, tak moment, vole, zavděčí se český tvůrce. Ty vole, nevzniká jenom takovýhle hovna přece. Jak zavděčí se český tvůrce? Ty vole, tady to je absolutní, to je srovnatelný Schoolgirl. Jako, teď mě zase napadá jenom Banger, jo, jako z minulého roku, který se mi líbil, ale chápu, že plno lidí to zase zhejtí, že to byla ale mě to třeba připadalo dobrý. Ale to byl třeba za mě důkaz toho, že český projekty všechny nemusí být úplný hovno, jako bylo třeba Cool Girl, nebo tohleto. Je to dobrý seriál. A koukají divadelní herci na ty seriálové někdy skrz prsty? Robert Urban, který stvárnil roli Damiana, ale který má za sebou i spoustu roli v divadle a v jiných seriálech, přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den je vám a děkuji moc za pozvání. Vážím si to. Přál byste si teď sám umět cestovat časem, třeba do momentu rozhodování o roli Damiana? Ani náhodou a děkuji za tu otázku, protože já bych se nerozhodnul jinak. Já to vnímám jako obrovskou příležitost. Já když jsem koukal na jeho jako ČSFD profil, tak on jako tolik rolí nemá, ale mě je ten člověk hrozně povědom. Jo, já ho znám určitě z Ordinace, ty vole. Z První republiky ho znám, už vím. Z První republiky, to jsem viděl, ten seriál. Já jsem si říkal, odkud ho znám. Okej, dobře. A tak trošku jsem tu otázku čekal, takže ve chvíli, kdy za mnou produkce přišla s tím, že bych měl stvárnit hlavní roli, navíc... První republika za mě, já jsem teda neviděl všechny série, já jsem viděl jenom první, jo. Ale první série za mě byla jako třeba fakt dobrý seriál, mě to hrozně bavilo tehdy. Viděl jsem to teda v té době, kdy to vycházelo, jo, což bylo 2014, 13, ale to za mě třeba bylo dobrý, ale nevím, jak dopadly ty další teda. Ivan Steindler, Emma Smetana, tak nebylo na čím váhat a bral jsem to jako... polichotilo mi to zkrátka. Toto je aktuální hodnocení seriálu na ČSFD. Jak vidíme, tak celkem 1352 diváků ohodnotilo seriál s průměrem 8%. Na co ale myslíte, když tady tento snímek, toto číslo vidíte? Pro mě to je zajímavý i z toho důvodu, že těch hodnocení je třeba mnohem víc, než třeba jiné seriály, ve kterých jsem účinkoval, takže asi se tomu nedá upřít to, že to vzbudilo nějakou pozornost. Nicméně samozřejmě nebudu zastírat, že pravda. Jsme to všichni dělali s tím záměrem, aby se to divákovi líbilo, respektive. Co já si myslím, že se to nijak neliší. Ono svým způsobem, já jsem neviděl úplně ty herecký výkony, já jsem viděl jenom těch pár prostě scén, co je po TikToku, nebo co jsem viděl, vole, na YouTube a tak. Takže jako nechci hodnotit ty a spíš lidi, kteří by za to měli dostávat bídu, jsou klasicky jako lidi z té produkce, jo? Protože většinou, i když jsi sebelepší herec, tak prostě pokud máš na píč scénář a ten seriál je prostě tak to nezachráníš, jo? Každopádně i tak jako bizár to je slušnej prostě, no. Od výroby... Já viděla každý díl a je to nejlepší seriál, dobře. Seriálu, který mám za sebou, jmenovitě, já nevím, Zoo... Ordinace v růžové zahradě, aniž bych to tady chtěl házet do stejného pytle, myslím, co se týče ty výroby, ten přístup byl úplně stejný. O to víc mě možná překvapila potom ta reakce. Takže vás to překvapilo? Nečekal jste, že takovou odezvu seriál bude mít? Překvapilo mě to a navíc ještě mě to překvapilo z toho pohledu. Nesouhlasím, spousta filmů Bčkových nebo Cčkových, ve kterých je Nicolas Cage, by bez něj byly odpad, ale s ním je to dobrý. No, jako... Víš co, můžeš nějakým takovýhle třeba velkým jménem do jistý míry ten film zachránit, ale já si myslím, že prostě z pravidla 90% možná víc filmů, kdy prostě, který jsou debilně napsaný, tak sebelepší herecký výkon to nezachrání, jo. Vem si třeba to Cool Girl, tak tam máš herce, který jsou, řekl bych, že to jsou top tier herci, ale jako na českým jako tý scéně to nejsou jako špatný herci, jo. Tam byl Jan Šťastný, tam myslím byl třeba... Jo, a to jsou prostě herci, kteří ani tak ten film nezachránili, protože ten film prostě stál za pí... Nevím, nenapadá mě teďka žádný jiný příklad, kdybych to jako vytáhl, ale byl tam speaker a speaker tam zrovna nebyl tak špatný, ty vole. Jako reálně ten speaker těch svých pár minut zahrál líp jak Anička Žulcová, takže... No. Že vlastně se strhla taková ta nenávistná vlna ještě předtím, než jsme ten první díl vůbec uvedli. Včera jsem viděla bod obnovy. Za mě pozitivní dojmy.
Půjdeš se podívat nebo nezajímá? Byl jsem pozvaný od Denisy na bod obnovy a nešel jsem, protože včera byla ta tiskovka Apple, no. Ale chci se na to jít podívat. Chci, protože jako líbilo se mi z traileru a tak, že to je český film a vypadalo to fakt dobře, takže chtěl bych se na to jít podívat, no, určitě. Nevím, jaký to má teda teďka recenze. OK, solid. Na český film, solid. Půjdu se podívat na to. Jo, půjdu se na to podívat, až snad nějak si na to najdu čas. Možná půjdu s tátou, když nad tím tak přemýšlím. Už teďka to mám kousek, že jo, tak. Je potom otázka, co zatím stálo, ale s čistým svědomím můžu říct nejen za sebe, ale ze všechny tvůrce, aniž bych se tady chtěl stavit do nějaké roviny obhájce toho seriálu, že jsme to dělali z nasazení. Mě osobně již nezajímá česká filmová a seriálová tvorba. Hele, mě třeba věc, která mě jako teďka zajímá a kterou jsem pořád neviděl, jsou devadesátky, což byl ten seriál, bylo to na jedničce, to mě minulo a chtěl bych se na to ještě zpětně podívat. Anna is Missing je druhá věc, kterou jsem ještě neviděl a chtěl jsem se na to podívat a chtěl jsem si dokoukat tu první republiku někdy, jo? A já bych upřímně nešejmoval úplně jako českou tady tu produkci, nebo jak to říct, jo? Já si třeba nemyslím, že jako si řekneš, je to z Česka, automaticky to musí být špatný. Samozřejmě, že jsou tady pořád takový, vole, recyklovaný ulice, ordinace, jede to pořád dokola, víš, tam nějaká slunečná, takovýhle. Jo, to je pořád. Ale myslím si, že sem tam se opravdu pořád v Česku objeví jako filmy nebo seriály, které nejsou vůbec špatný, když to třeba... Já třeba mám rád Vyprávěj. OK, nevím, jak se bere jako obecně z českých seriálů, ale třeba mně se líbilo Vyprávěj. Jo? A já jsem na to zase, to je zase věc, na kterou jsem koukal jako dítě, koukal jsem na to tehdy, vole, s babičkou nebo s rodičem, už nevím, a připadá mi to jako fajn, jo. A myslím si, že jako českých projektů je obecně mnohem víc a že jako ty český filmy a seriály jsou šejmovaný právě za nějaký věci, jako je, vole, ordinace a tak, ale nebral bych to tak, že si řeknu, vole, je to český, automaticky to bude sračka, já s tím vůbec nemám problém třeba. Jo, comeback, ty vole, nejlepší prostě je sitcom. Já říkám, že česká tvorba je odpad, ale o tom, že už tady není tolik skvostů. OK, to beru, jo, jako těch zajímavých věcí je připadá, že je málo. Jako fakt zajímavých věcí je málo, ale pořád si myslím, že sem tam jsou prostě dobrý projekty, který se objeví. Prej nejlepší LOL, tak který sitcom je lepší než comeback, mi řekni, Míro. Comeback není ani mid, dobře, tak Míro, který je nejlepší? Big Bang Theory, já to pustím dál. A doufali jsme, že se to bude líbit. Jak si tedy vysvětlujete ten nával kritiky? Myslím si, že bych se mohl teď dostat na tenký led. Já úplně se nechci dostat do pozice toho, že bych to obhajoval. Já si zkrátka myslím, že to člověk nedokáže odhadnout. Že to, co tomu můžete vždycky dát, je maximum ze sebe a doufat, že to nedopadne tak, že vám to do smrti bude někdo vyčítat. A zkrátka já jsem k tomu přistupoval jako k jakékoliv jiné práci. A nevím, jestli vám teď odpovídám na tu otázku. Úplně ne. Promiňte, můžete mi ještě. Jak si vysvětlujete ten nával kritiky? Podle vás je ten seriál dobrý? Tu kritiku si nezaslouží. Mě ho svým způsobem líto, protože on jako vypadá jako docela humble člověk, který je spíš zklamaný z toho, že prostě to asi myslel dobře, nebo působí tak, jo. Že to prostě myslel dobře, prostě měl to jako práci, dal tomu prostě maximum asi co mohl a prostě dopadlo to, jak to dopadlo. Hele, víš co, ve finále je to jenom prostě špatný seriál, nikomu se nic nestalo, prostě si jenom řekneš, to byla p***a a jdeš dál, jo, jako je to jedno, no, ale... Myslím si, že si nezaslouží tu kritiku, protože říkám znova, dělal jsem to stejně, ten výrobní proces. Nejste tam sám. Nerozumím. Že tam nejste sám. Jak to myslíte? Vy jste říkal, dělal... No, že to není jenom jeho vina, že jo, no. To, tak jako vždycky dělám tu práci s největším nasazením, ale vy nejste v tom seriálu sám. Že jste to nemohla asi ovlivnit úplně sám. Tak to myslím. To asi ne, ale já vždycky rád hodnotím sám sebe a nehodnotím práci ostatních. Ale... A chápu. Valid. Jestli ten seriál je podle vás dobrý. Věřím tomu, že všichni odvedli to nejlepší, co mohli. Na kolik procent byste... To je hodně, hodně base přístup. Tady, jak uhýbá? Já si myslím, že uhýbá. Já si myslím, že tady to je dobrý. Než aby řekl, ty vole, byl jsem dobrý, no tak někdo ostatní to posral. Já si myslím, že tady to je jako reálně nejlepší přístup, co k tomu můžeš mít. Řekne prostě, hele, dělali jsme, co mohli, nebudu šejmovat ostatní, za mě dobrý tady to. Cenil vy. Omlouvám se, neumím na to odpovědět.
Představitelka Elišky Emma Smetana napsala na svůj Instagram den po premiéře mimo jiné toto. Čtu to jako další potvrzení toho, že míra přednasranosti je ve společnosti obrovská a tomu odpovídá množství lidí, kteří potřebují ventil. Že pak podobným výkřikům na některých webech přikládána váha je už z principu napováženou, ale anonymní citace bez jakékoliv legitimity se v posledních letech staly nejen v bulváru běžnou praxí. Nepřehnalo se to zkrátka s tou kampaní, nenaštvalo Čechy, o kterých mluví tedy Emma, toto, že toho bylo strašně moc a pak žádné veledílo století nepřišlo, ani přijít nemohlo, ani vlastně to nebylo v těle, v kóru toho záměru. Určitě ta otázka je na snadě, nicméně já jako herec jsem třeba to PR neměl možnost ovlivnit. Na druhou stranu, když se na to podívám čistě ze svého pohledu, je to možné, že... Bylo toho hodně? Ta kampaň, že toho bylo spoustu, navíc se to ke mně i dostalo, že už se někteří lidé bojí otevřít ledničku, aby na ně nevyskočil Damián. Nicméně, co já vím z toho zákulisí, tak se opravdu vedení televize Prima snažilo, aby se třeba nestalo to, co se stalo v jiném projektu, kdy lidi si úplně neuměli stotožnit ten seriál s tou kampaní a naopak chtěli jsme o sobě rád vědět, že tomu projektu... Dokud nebyla ta scéna se Smetanou virál, tak jsem netušil, že nějaký seriál bude. Hele, výjimečně tady to je věc, o který jsem věděl i já, protože prostě byly fakt všude banery. Všude. A to já mám, víš co, mám v prohlížeči, mám adbloky, ale kam jsem jel autem, tak všude byly prostě billboardy s tím Damiánem a to je jako, nevím, jako vypromovaný to bylo fakt hodně, no. Ho dělali rádi a že za ním snad i vedení televize Prima stálo a proto já si vysvětluju, že i ta kampaň byla tak obrovská, že kdyby nevěřili tomu, co viděli, protože to samozřejmě prošlo určitě schvalovacím procesem, tak by to nedělali. Emma Smetana v příspěvku na Instagramu píše, že polarizuje sama tím, že je. Myslíte, že seriál by vzbudil mnohem menší vážně, kdyby Elišku hrál někdo jiný? Možná jo, no. Já na to odpovím jinak. Já vlastně nerozumím tomu, proč Emma Smetana polarizuje. Já jsem jí měl možnost poznat jako člověka velmi pokorného, talentovaného, inspirativního, bez ohledu na to, jestli jsme spolu strávili 14 hodin na place několik dní v měsíci. Ale samozřejmě, než jsme se poprvé setkali, tak jsem měl nějakou představu z těch médií a protože v té branži sám působím, tak vím, že ten mediální obraz s tou realitou kolikrát nemá nic společného, tak jsem přistupoval s otevřenou myslí k tomu, kdo je Emma Smetana. Byl jsem velmi, velmi, velmi mile překvapený, jaký je to pokorný člověk. Ano, velmi výrazný s osobitým názorem na věci, ale o to víc si vážím toho, že je to člověk, který nedělá nic, co nemusí a ani si neoblíbí nikoho jen tak pro nic za nic. Takže pokud vás nazve kamarádem, tak si toho vážím. Zpřátelili jste se? Ano. Tak ono ve chvíli, kdy jsme spolu trávili víc času, než bohužel ona se svou rodinou, tak jsem rád, že to dopadlo tak, že si můžeme přijít. Zajímá mě, nakolikrát točili tu scénu, vole, v té kuchyni. Teda, jako to mě. Doufám, že to zabralo aspoň 2 natáčecí dny, ta scéna. Ne, no a ne naopak. Vy sám kritiku a hodnocení na sítích čtete a zapojujete se do diskuzí? Ne, že bych se zapojoval, zakazuju si to, protože si myslím, že potom člověk neodhadne, kdy už toho je moc, mohl by se dostat do takového začarovaného kruhu. A zareagoval jsem na jeden příspěvek, kdy jsem měl pocit, že zkrátka ta kritika směrem k Emě ve chvíli, kdy lidé hodnotí Emu jako člověka z pozice toho, že dělá nějakou práci. Já si zkrátka myslím, že to, že hrajete v seriálu nebo na divadle, z vás nedělá horšího nebo lepšího člověka. Ve chvíli, kdy někdo zaútočí na Emu jako na matku, tak se mě to jako kolegy velmi, no, velmi dotýká. To je za sračka, no. Jak se tedy vyrovnáváte s kritikou vy sám? Co si říkáte, jakým způsobem mluví, se sebou mluví pracujete? Hodně dobře. No, každý z nás reaguje dobře na kritiku jinak. Já jsem na kritiku zvyklý od té doby, co jsem vstoupil na jeviště. Já dělám divadlo od svých 15 let, když do toho započítáme i tu dobu na konzervatoři. A já sám jsem neměl úplně jako jednoduchou pozici v ostravském souboru. Ostatně i to je důvod, proč jsem teď tady a tady se cítím profesně velmi spokojený.
Já zkrátka mám pocit, že je rozdíl mezi tím, když vás někdo hodnotí, co skutečně předvedete, a nebo vás někdo hodnotí na základě sympatií. Když... Možná i vzhledu. Vy jste říkala, že jste to neměl úplně jednoduché tady v Ostravském divadle. Ano. Kvůli čemu to bylo? Možná vím, že někteří herci, kteří vypadají dobře, tak v českém prostředí toto často skloňují. Vypadám příliš dobře na některé role. Toto jste nevnímal, nebo proč? Já sám sebe vnímám. Pardon, proč jste neměl tu pozici jednoduchou? Já jsem... To mu teďka řekla. Prostě řekla, měl jste problémy kvůli tomu, že jste moc pěkný. V podstatě, vole, tady jsi to řekla teďka. Nejsem na nějaký role až moc hezký. Necítím nějaký. W-Riz, tak jako okecala to, hezky to zaobalila. Dobře to řekla. Progres a celou tu dobu se o to snažím. Já jsem vypadal taky trošku jako jinak a hlavně jsem se choval trochu jinak. A ve chvíli, kdy já jsem měl velmi přísného tatínka za spoustu věcí, který teď v životě mám, mu vděčím, protože mi dal do života spoustu zásad, na základě kterých se třeba i rozhoduje o tom, s kým pracovat a s kým ne. A zkrátka ve chvíli, kdy jsem měl zásady, že třeba místo toho, abych si šel sednout na pivo, tak jsem šel na trénink, anebo jsem šel domů a šel jsem se učit, tak to u některých vzbuzovalo pocit, že jsem správňák a že jsem podivín. Takže já jsem měl spíš takovou jako image podivína, spoustu lidí mi nerozumělo. Ve chvíli, kdy jsem se omluvil a poděkoval za to, že se ke mně choval někdo hezky, tak to vzbuzovalo pocit, že si nevěřím a že jsem připosranej, jak už jsem o tom někde mluvil, omlouvám se za expresivní výraz. Takže zkrátka jsem získal pocit, že u některých to může budit dojem, že je to nějaká póza, nějaká maska, kterou se snažím něco zakrýt. Ale já byl zkrátka takovej a ne všichni se s tím třeba v Ostravě doteď, bohužel, smířili. OK. Hele, týpeček jako hodně v pohodě a mluví fakt pěkně, no, ty vole. Bych mu odpustil sebe horší film normálně, kdyby o něm takhle mluvil. Všechno bych mu odpustil. Prima FTV, dáme merch, šupiš slej, tak pojď ty hajzle, nebudeš mi tady mlátit zaměstnance, supiš, co to je? Co to? Proč tam dávají tuhle fotku? Bí Eliška, tu mají Damian. Včera vyšla Emma Smetana... Mupi Talk. Mým dnešním hostem Mupi Talku, velice lidských rozhovorů s velice lidskými hosty, je politoložka, novinář... To bylo taky lidský. Politoložka, novinářka, moderátorka, zpěvačka a herečka Bedřich Smetana. Děkuju. Takhle mě ještě nikdy nikdo neuvedl, takhle lidsky. Ani na základce? Já nikdy nebyla na český základce, jinak by se to stalo. Já přišla v životě o mnoho věcí. Děkuju za to, že tohle jsme teď dohnali. Jsem tady pro tebe. Paříž? Pařím často. Ty jsi žila v Paříži, ale? Jo, takhle to myslíš, žila, no. Žila od 2 do 6. Mm-hmm. A často si tam vracím. Jak se říká v Paříži, čtvrt libráku se sýrem? Přesně tak, exaktumo. Tomu nemůžu rozumět. Já ti nerozuměla ani v češtině. Jak se říká v Paříži Big Macu? Big Mac je Big Mac. To jsem jedla často, ale bez síra. Le Big Mac. Kámo, já vždycky u toho Mikýře, ty vole, to je tak ADHD video, já polovinu z toho nechápu. Vždycky se... Le Big Mac? C'est possible. Co si dávají v Holandsku na hranolky? Trávu. Okay. Máš ráda zpravodajství? Mám ráda zpravodajství. Přijde tě zpravodajský prostředí toxický? Trošku, jakože je náročný. Je to tlak. Myslíš si, že to je kvůli tomu, že ten název je strašně jako takový imperativní? Název MUPI? Ne, název zpravodajství. Že to je takový je jako... Je imperativní, jo. Zpravodaj. Víš co, že ty lidi zpravodaj. Že ty lidi jsou úplně takový jako... Něco po tobě chtějí. Mm-hmm. Nedokážou si o to říct hezky. A nevážej si toho. Jo. Myslíš, že by to bylo méně toxický prostředí, kdyby se lidi naučili říkat zpravo prosím? Prosím. Rozhodně, to jsem navrhovala, je to jeden z důvodů, proč jsem skončila na nově. Ty jsi chtěla, aby se přejmenovala hlavní zprávě televize Nova, zprávo prosím? Zprávo prosím. Okay. Já jsem tady byla před tebou pár let, je to daný tím, že jsem se narodila dřív, ale vlastně chtěla bych říct, že určitý tvoje myšlenky se rodily už v jiných hlavách. Ok, dobře, no, tak možná jsem jí křivdil trošku, to je docela dobrá, ty vole. Jsem z části Emma Smetana teda. Bedřich, ne? Pardon. Tohle bylo trošku, no. Přes čáru. Jaký všechny kariéry jsi měla rozjetý současně? Ty jsi to řekl v úvodu toho rozhovoru, myslím. Stávalo se ti někdy, že jsi byla v nějaký práci, ale spletla jsi zrovna, ve který seš?
Ne, stává se mi, že se ráno zbudím a nevím, kde jsem. Ale seš doma? No někdy ne. Jsou takový týdny, kdy má člověk najednou třeba 7 koncertů a 4 natáčecí dny a 3 věci moderuje. A... v jednom týdnu? Mm-hmm. Takže seš trošku i pyrotechnik. Tak to už se o mě ví. Jak to? Já myslím, že se vracíme do Paříže a... Jo. Okej. A... O, dobře, teď jsem to pochopil, chvíli mi to trvalo, ty vole. Chvíli mi to trvalo, než jsem pochopil ten joke, tohle bylo, no, dobře. Paříže a... Jo, jo, já jsem dělal vtip na tu nálož, nálož jo, práce. Jo, takhle, aha, tak to bych musela mít smysl pro humor, abych to pochopila, to děkuji za vysvětlení, teď už mi to přijde všichni. Dokázala bys zahrát zpravodajku, která je zároveň herečka a připravuje se na roli v historickém filmu, kde jí p***ne rodinu. Ale během toho, co čte ve studiu hlavní zprávu, tak si splete, v jaký práci je? Kdybys mě koučoval ty, tak jako v jednom svým pořadu, který brzo uvidíte v říjnu, tak bych to určitě dokázala. Ale prostě ty herecký výkony jsou podmíněný kvalitou režie. To jsem. To je moje? Tenhle ten průh. Vaříš? Jo, takhle. Dámy a pánové, 3, 2, 1 akce. V Jírovicích u Klánovic vypěstovali největší bramboru za poslední 3 měsíce. Reportáž, u které vám vyhládne propas, připravil Radim Škrob. Je to v pohodě? Je to skvělé. No, tak jdeme dál. Ne, teďka v němčině. Co vznikne, když smícháš kutilství, motorsport bez motoru, přidáš velký kopec, partu celebrit, Red Bull a ubereš bezpečnostní pásy? Red Bull káry. Silniční lišej? Taky. Ale hlavně Red Bull káry. Wow! Nejšílenější závod nejšílenějších nemotorových vozidel nejenom na našem území. Peeling silnicí je blahodárný pro moji pokožku. A díky silnice. Zlatý český ručičky přihlášených týmů makali posledních pár týdnů na stavbě ulítlejch autíček, ve kterých se už 16. září pustí ze Strahovského kopce a budou doufat, že se v nich... Některým to vyjde a dojdou si pro věčnou slávu. Některým ne a dojdou si pro Darwinovu cenu útěchy. My, obyčejní smrtelníci, se můžeme těšit na kombinaci šílených designů, ještě šílenějších jezdců, týmový shows a pravděpodobně na zmrzačení některých z přihlášených celebrit. Přijde Nikos od Caciky, Remáci o záklopku, nebo Evropa 2 o jejich 4. nejlepšího moderátora? Odpovědi na tyto a další zásadní otázky dostaneme na Red Bull kárách už tento víkend. Homologace? Žádná. Geolokace? Park Královka na Pražském Strahově. Časolokace? 16. září 2023 ve 13:00. Všechny jízdní manévry byly natočeny na silnicích s regulovaným provozem. Neskoušejte je napodobit doma, napodobte je na Red Bull kárách. In Jírovice, bei Klánovice, haben Sie die größte, wie nennt man Kartoffel? Ja, die, Němci nejsou smutný, když jim zabijou rodinu. ne, Němci to... To by jako tam je, určitý... Jako mají, mají práci, mají zodpovědnost. Ano. A Němci si nikdy nespletou, na jakém sousedu, protože jsou pořádní. Tomu se nedá odporovat. In Jirovice bei Klánovice haben sie die größte Kartoffel seit 3 Monaten entwickelt. Und jetzt werden sie Hunger haben bei dem nächsten Video. Und das Video hat für ihnen Radim Škrob verarbeitet. Ne, ne, právě, že připravil. Er hat es verpräpariert ist. Verpräpariert? Das ist aber komisch. Ah, es ist nicht komisch. Ein bisschen. Das ist sehr dort. Du sprichst kein Deutsch, oder? Ah, ich spreche Deutsch. Echt? Ja, ich spreche Deutsch ein bisschen, aber du musst gerne zu meiner Schwester. Und deine Schwester ist deutsch? Ja, meine Schwester ist sehr deutsch. Sehr deutsch? Ja. Super. Mit dem Knie-Rücken. Super. Everything. Okay, und ihr Name ist Radim Škrob? Ja, ja. Meine Schwester ist sehr Radim Škrob. Das habe ich gedacht. Ah, vorbereitet ist das Wort. Vorbereitet. Ja, vorbereitet hat es Radim Škrob. Deine ja, Schwester. Genau, natürlich. Das ist super. A Szene. Máš krásnou rodinu, jako opravdu. Jsi dvojnásobná máma. Zároveň jsi dokázal udržet neskutečnou postavu. Máš nějaký tajemství? Třeba vyhybáš se nějakým potravinám nebo něco takového? Já nevím, třeba těstovinám? Jim je, ale jim je asi trošku méně než dřív. Pečivo třeba? V menších porcích. Já jim pečivo po ránu, po té, co docvičím jogu a mám. I s máslem? I s máslem.
Není máslo bolestivý téma? Máslo je vždycky bolestivý téma. Protože je to slučená smetana? Je to za prvý zmácená smetana. A za druhý jsem si dneska zapomněla ty svý make-up pomůcky, takže teď vidíš, jako když se ze smetany vypařuje máslo, tak to vypadá takhle. Je tady 40 stupňů, třeba já mám podle mě nejlesklejší nos ve střední Evropě teďka. Je to prostě taková mexická vizáž, co tady teďka je to, ale jsme na riviéře prostě. No. Je pro herce důležitý udržovat si postavu? Tak jak pro kterýho? No, třeba Norbert Petrovi Lichý si myslím, že by přestal dostávat role, kdyby se začal proměňovat. No, Petru Novotnýmu se to vůbec nepovedlo, že jo? Tam Čestmír Mázel byl nějakým kolubejským gangem. Čestmír Mázel je Petr Rychlý, ne? No ale tu postavu si neudržel v tom seriálu. Ne, už je zase zpátky. Já jsem o tom četl nedávno, už zase žije. A ty jsi říkal Petr Novotný nebo Petr Rychlý? Řekl jsem Petr Novotný? Chceš to vracet? Ne. To škoda. Ne, necháme to takhle. Musí umět zpravodaj držet emoce na úzdě? Měl by. Myslíš si, že to dokážeš? Ne, už ne. Rozhodilo by tě, kdyby si zjistila, že se tvůj muž na veřejnoprávní televizi líbil s dospělým mužem? To bych nepřežila, nikdy. Nikdy bych to nedopustila. Takový ponížení. Mluví o mě Jordan někdy doma? Je to tady, no. Hele, kdo to tam je, ten pán, co se směje pod tím pódem, toho jsem si tam nevšimla tehdy. Je Radim Škrob. Aha, to je blbý. Ten dělal tu reportáž. Fakt? To je ale tvoje sestra, tím pádem. Je to moje sestra taky. Tak to jo. Já ti děkuju za rozhovor. Já taky. Neznáš Sharknado? Teďka jsme viděli film, který se jmenuje Hoří Notre Dame. Chceš krev a mlíko? Kámo, já to brdám, vole. Ty jsi vlastně Francouz. Máte rádi Bondy? Dejme tomu to nejpříjemnější, co jsme dneska dělali, ale... Je to artový sex? No, někdy ne. Co máte za páky na děti? To je strašně těžká otázka. Hmm. Je pro tebe a Jordana překážkou pro manželství to, že máte stejný pohlaví? Nemůžeš po mě chtít instantní odpověď. Kámo, tak dobře, musím se umluvit Emě, protože... Já jsem čekal, že to bude hrozně špatný, ale bylo to fakt dobrý, jak směně tady to. To byl možná jeden z nejlepších dílů celkově, ty vole. To teda musím uznat, že to bylo fakt dobrý. Takže to je, kámo, to je reálně všechno. Já jsem si říkal, že tady to je moc brzo na to, aby tam byly otázky o tom seriálu. Každopádně, hele, seriál je seriál, já jsem vám chtěl spíš o tom říct, pokud vás to náhodou minulo, chtěl jsem se podívat, co k tomu říkají ty herci. Podívat se zároveň na tohle, by se to tak hodilo všechno dohromady a to je asi všechno k tomu, ty vole. Tam reálně nic moc zajímavého není už. La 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 la